A je to tady. Přesně 6 hodin, jde se na recepci, hlásíme odjezd, pokoj zbalen. Checkout probíhá. Takovouhle krásnou sváču nám dali nám asi 5 kofí, jakým nedorozumím. My jsme zbalený jedem. Stay doing. Naschranou. Cesta nám jede dobře, jedeme už asi 2 hodiny. Pršelo v Holandsku. Teďka už začíná svítit, je to pohoda. Zbývá nám asi 7 hodin. Příjezd máme v 15:30, což je krásný. Snídaní jsme už pomaličku načali, měli jsme výborný hůzdičky se sýrem. Kafe dvojitý. Jsme nakopnutý, zatím žádná zácpa, jede se skvěle. Výměna řidičů po 3,5 hodinách. Kolik máme? 10 hodin, zbývá nám 5,5 hodiny, 600 km. Čas máme pořád skoro stejný, plus minus půl čtvrtý, což je skvělý. Jsme někde skoro na kraji Německa, uprostřed Německa, varování, pozor krávy, super. Takže, a teďka řídí tady naše máma. Jedeme na spotřebu, ale pozor, ventily se seštelovaly, máma to jde valit. Dítě vzadu spokojený na hotspotu, záclonka, tablet, nevnímá. A už přestalo pršet, začíná být pěkný vedro. Jedeme, valíme, za 6 hodin jsme home a perem. A už jsme zase doma. Zítra začíná běžná rutina, z dovolenky do práce. Ale bylo to krásné. Dobrou.